Nicolas Cage jako Nicolas Cage? Nicolas Cage, no ne, páni. Máme další nabídku. Skvělý. Tak tuhle roli Niko už určitě nečekal. Končím s hraním. A nebo jak se z akčního herce stane opravdový akční hrdina. Navíc proti svý vůli. Nicolas Cage. Jo? Bylo to dobrý, že jo? Přesně ten. Nesnesitelná tíha obrovského talentu. V sobotu večer.